Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se chci podívat na to, proč většina lidí prodělá na Bitcoinu a kryptoměnách. Mimochodem, tohle video je sponzorováno NordVPN. Díky za podporu. Než se do tohoto tématu pustím, tak samozřejmě je disclaimer hned na začátek. Nejsem investor, tady to nejsou investorské rady. Berte to spíš, že si povídáme o tématu, ke kterému si myslím, že dokážu něco říct, ale neřiďte se mýma radama ani jakýhokoliv jiného influencera na internetu. Vždycky si udějte Dior neboli do your own research, než někam investujete peníze. To, co vám tady budu popisat, je moje vlastní zkušenost, která nemusí být aplikovatelná na vás. Tak a teď, proč většina lidí prodělá na kryptoměnách? Mimochodem, většina lidí prodělává i na akcích a na všech dalších podobných finančních produktech, kde se musí rozhodovat, protože prostě dělají špatné rozhodnutí. A já vám chci dneska popsat, jaký ty špatné rozhodnutí jsou a jak se s nima možná dá ve finále bojovat. Jo. A rovnou popíšu svoji cestu k Bitcoinu, protože já jsem začal Bitcoin vnímat až kolem roku 2017, kdy byl v médiích hodně jako probíraný a mluvil se o tom, jak už na tom lidi vydělali hromadu peněz a tak dále, tak jsem to samozřejmě nakoupil, protože jsem chtěl rychle vydělat. To je důvod, proč většina lidí si koupí Bitcoin, protože věří tomu, že na něm rychle vydělá. Nezajímá je nějaký fundament nebo co to dělá a tak dále, ale prostě jde o to vydělat prachy. Všichni chceme vydělat peníze, a když to můžete vydělat, že někam dáte 50 tisíc a vydělat 100 tisíc, tak je to super. Ideálně, když je to ještě za týden. Že? Takže prostě zainvestujete, čekáte, ono to je nahoru, vy jste jako hamižní, tak čekáte ještě víc, no a pak přišel začátek 2018, kdy ta věc jako strašně sletěla, nevím, jestli to bylo 60 nebo 80%, ale v podstatě v tom strašně zahučíte, protože jste udělali to, co dělali všichni kolem vás, to znamená nakupovali jste na vrcholu, kdy mediálně ta věc byla nejvíc masírovaná. Což mimochodem jako první doporučení je, pokud chcete dlouhodobě vydělat na kryptoměnách a nejenom na kryptoměnách, tak se většinou snažte dělat přesný opak než to, co čtete v médiích. Protože jakmile média začnou mluvit o jakýkoliv kryptoměně nebo o něčem, kde se dá vydělat hodně peněz, tak ta věc je většinou už přehrátá a je na vrcholu. V tu chvíli většinou ty, kteří do toho investovali, začínají prodávat, protože na trh nebo do toho prostě objemu financí přichází retail, lidi, kteří to četli v novinách, chtějí si to nakoupit, tak se to nakoupí, což znamená, že prostě akorát to chytnou na tom vrcholu a pak se ta věc jako sklouzne pěkně dolů. Což se stalo samozřejmě i mně, já jsem prodělal, pak jsem při tom pádu samozřejmě prodal, protože jsem byl v panice a nechtěl jsem o ty peníze přijít. Tím pádem prostě investujete, proděláte, máte z toho blbý pocit a jediná odpověď je Bitcoin je scam a už do toho nikdy znova investovat nebudu. Což je mimochodem druhá věc. Doporučení, vždycky investujte jenom peníze, o které můžete přijít. Což je taková rada, kterou když lidem řeknete, já vám řeknu, ale já přece nikdy do toho nebudu investovat peníze, o které můžu přijít, protože o ně přijít nechcete. Ano, to je absolutně logický. Chci tím říct, nepoužívejte páku, nepoužívejte půjčky, nepoužívejte peníze, které máte na splátku hypotéky a tak dále. Prostě použijte peníze, o které jste schopný na nějakou dobu dlouhodobě přijít. To je možná lepší formulace, než jako hodně přijete, že to spadne na nul, ale že o ně můžete dlouhodobě přijít. To znamená, že k ním, že nebudou likvidní, že k ním třeba rok, dva nebo do rok, dva, tři na ně nesáhnete. Možná to je lepší formulace. Pokud máte takový obnos peněz, který můžete na 3 roky, na 4 roky dát někam stranou, tak budete schopný přemýšlet víc racionálně a ne v té panice, kdy jenom vidíte, že peníze, které jste si předtím mohli koupit auto, tak už si za ně koupíte jenom kolo. Tím pádem se zbavíte té investice, abyste si koupili aspoň to kolo, což je to, co většina lidí prostě dělá, protože při tom pádu jako nejsou schopni uvažovat úplně racionálně. To je další věc. Já jsem pak začal do Bitcoinu vlastně investovat až 2019, v době, kdy byl dlouhodobě vlastně jako na dně a v tu chvíli jsem začal překupovat, což je jedna rada, kterou jste slyšeli asi 1000krát. Existuje něco, co se jmenuje DCA, DCA, Dollar Cost Averaging, což v principu znamená, že přikupujete postupně. Je to asi ta nejjednodušší, nejstabilnější strategie, kterou můžete dělat u čehokoliv, pokud věříte, že dlouhodobě ta věc bude mít nějakou hodnotu a nebo ideálně, že bude růst. A je to strategie, která je asi ta nejprimitivnější a stejně většina lidí nedělá, ale dává největší smysl. Znamená to v podstatě, že si řeknete, že každý měsíc budete investovat 1000 korun, 2000 korun, vyberte si částku, prostě investujete nezávisle na tom, jak se ten trh hýbe. Pokud jste dostatečně chytrý na to podívat se na trh v kontextu 5-10 let, tak je vám vlastně úplně jedno, jak se ten trh hýbe. Prostě jenom dokupujete a z dlouhodobého hlediska, pokud ten trh roste, tak průměrně vyděláváte peníze. Nejjednodušší rada, znovu pokud většina lidí se jich neřídí, protože mají samozřejmě tu nejlepší radu, tu nejlepší strategii, a to je nakoupit, když je to dole a prodat, když je to nahoře. Nejlepší strategie, samozřejmě, kterou můžete udělat, jde o to, že nikdo neví, kdy jste dole, nikdo neví, kdy jste nahoře a lidi většinou, když jsou dole, tak nenakupují, protože se bojí, což je třeba to, co se teďka tak trošku děje s Bitcoinem. Lidi, kteří jsou v tom
jakoby v těch kryptoměnách roky a vidí, že všechno je to jenom cyklický, tak pro ně je tady to vlastně nejzajímavější období, protože můžou nakupovat a jakoby ředit nebo jako přidávat si další bitcoiny nebo setiny bitcoinu, ono nemusí kupovat celý bitcoin, jo, nebo celý ether, ono si může koupit tisícinu. A v podstatě investují, protože předpokládají, že ten cyklus se bude opakovat. A ono je to prostě cyklický, ono je to pořád dokola. On bitcoin je dole, média píšou, že to všechno spadlo, že to všechno půjde do háje, lidi se bojí, prodávají. Ty chytrý dělají přesně opak, nakupujou. Jo, pak ono to vyroste, lidi vidí, že to začíná být přehrátý, tak se toho prostě zbaví, odlejou to a zase přijde ten retail, on to všechno skoupí a on to zase sletí dolů. A tyhle cykly, když se podíváte na ten graf Bitcoinu nebo jiných kryptoměn, je prostě pořád dokola. To samé se děje s akciemi, to samé se děje s dalšíma jinými aktivama. Teď samozřejmě, pokud akceptujete tady tu cykličnost toho trhu a jste schopný mít ještě nějakou jako likviditu, to znamená, máte peníze někde jinde, a věříte, že dlouhodobě kryptoměny dávají smysl, to je asi to nejdůležitější. Pokud nevěříte, že ta věc jako dlouhodobě bude dávat smysl, tak bych do toho asi vůbec neinvestoval. Pokud věříte, že budou další země, které budou brát Bitcoin jako něco, co můžeme používat, a že dlouhodobě bude dávat smysl a jiný kryptoměny taky, tak to asi dává jako logiku, že sice to bude procházet těma křivkama, ale dlouhodobě to poroste, což je třeba jako můj přístup. Znovu říkám, je to čistě můj pohled, nejsem investor, nedávám vám jakýkoliv rady. Ale já to vnímám tak, že za 5 let, když se podívám vždycky na ten graf růstu pro mě Bitcoinu a Etheru, tak prostě za 5 let ta věc vydělávala. Já se na to dívám jenom s těma 5letýma úsekama. Ano, teď to spadlo o 50%, super, pokud máte likvidní peníze, můžete si přikoupit, protože věříte, že dlouhodobě to bude dávat smysl. Pokud to nevěříte, tak je lepší do toho jako vůbec nevstupovat, protože budete akorát jako neustále ve stresu a budete hrát ten okamžik, kdy vystoupíte. Což je další věc, nějaká jako exit strategie. Jsou lidi, kteří jedou hodl, to znamená, koupím to a budu to držet, dokud neumřu. Nekoupí si ani boty, nekoupí si oblečení a jedí nekvalitní jídlo, jenom prostě, aby hodlovali. Nemyslím si, že to je úplně dobrá strategie, protože já si myslím, že dobrý je nad tím přemýšlet tak, že něco zainvestujete a v nějaký fázi si vezmete tu investici zpátky a pak držíte jakoby volný peníze. To znamená něco, co už vám jako, co už jsem vrátil. Jo? To znamená, pokud zainvestujete do Bitcoinu teďka 100 000 a za rok hodnota Bitcoinu bude dvojnásobná, vydělali jste 200 000, možná chytrý si těch 100 000 tu původní investici vzít a pokračovat s tím zbytkem, protože jste jakoby na nule. Přijde mi to chytřejší, než jet jako hodl do nekonečna, protože vy samozřejmě zase jako nemůžete vědět, jestli Bitcoin tady bude i za 50 nebo za 100 let. A jakoby jednoduchý pravidlo říká prostě vyberte si zisky, když můžete a přelejte je do něčeho možná konzervativnějšího, ať už to jsou nějaký ETF, nemovitosti, cokoliv jako vám bude dávat smysl. Jde o to, že většina lidí si nenastaví tady ten stop bod. Neřekne si, že až to bude dvojnásobný nebo až hodnota Bitcoinu bude 1 milion nebo 2 miliony, cokoliv, tak si vyberu tady tu část. Když si to nenastavíte, tak ten okamžik, kdy ta hodnota toho Bitcoinu bude na té úrovni, tak ho neuděláte, protože budete klasicky přemýšlet na úrovni, když už to vylezlo takhle, tak to vyleze ještě kousek a já chvíli počkám. A budete zase chvíli čekat, a pak to zase spadne. Takže projdete dalším tím cyklem. Jo. Čili je dobrý si nastavit ty stopky, kdy vyberete nějakou část, dopředu si to vydefinovat a toho pravidla se prostě držet. Pak budete schopni fungovat long term. Když pojedete ten short term, jenom chci rychle vydělat, velmi pravděpodobně nebudete schopni vystoupit v ten správný okamžik, protože emoce vám to nedovolí. To je naopakuju to, co se stalo mně a to, jak se snažím z téhletý věci úplně jako emoce vyřadit, protože ty emoce vás akorát jako zblbnou, protože se chováte jako většina lidí. A znovu většina lidí, kteří vydělávají nejenom na kryptoměnách, tak se vlastně chovají přesně opačně než ten trh. Prostě děláte přesný opak. V tu chvíli vyděláváte peníze, nebo většina lidí vydělává. Spousta lidí dělá další věc, která je za mě jako nebezpečná, je, že si řeknou, hele, já už nemám na to, abych si koupil celý Bitcoin, a místo, abych si koupil tisícinu Bitcoinu nebo miliontinu Bitcoinu, pár jako satoshi, tak si radši koupím nějaký altcoin, protože on určitě vyroste taky jako Bitcoin nebo jako Ethereum. A ano, možná jo, a pak můžete vzít takovou tu strategii, že prostě vezmete 100 000, ty rozdělíte na 10 kupiček po 10 tisících a tady si koupíte Floky, tady si koupíte Dogecoin, tady si koupíte Solanu, Cardano, Polkadot a tak dále a budete doufat, že na tom něco vyděláte. A proč ne? Tady je to jako trošku jako ruleta. Já neříkám, že bych u něco podobného u podobných spekulativních kryptoměn nedělal, ale nedělám to proto, protože si myslím, že Bitcoin nebo Ether nebudou fungovat. Myslím si, že to je nebezpečné uvažování a pokud chcete být aspoň trochu konzervativní, tak bych radši šel do těch velkých kryptoměn a koupil si jenom malou část, než bych začal sledovat jako úplně šílený altcoiny a sázet na to, že vyrostou tisíce násobně. To je fakt jako ultra spekulace a utopíte v tom hromadu času a ne možná úplně efektivně, pokud do toho budete investovat malý částky. Myslím si, že to jako nevyplatí.
A je super, že vždycky slyšíte v médiích, jak někdo si koupil Dogecoin za ty a ty peníze pár let zpátky a pak z toho viděl jako miliony. A to jsou jako jednotky lidí, to jako je fakt loterie, to samý to jako rovnou si sázet ve sportce, jestli vyhrajete. Můžete vyhrát a bude to super, ale není to tak úplně o vaší chytrosti, je to prostě o tom, že máte štěstí. A já si myslím, že u investování trochu štěstí potřebujete, ale měla by to být spíš strategie, zvlášť pokud se bavíme o kryptoměnách. Než se dostanu dál, ještě chci poděkovat našemu sponzorovi, což je NordVPN, služba, kterou jsem tady několikrát vysvětloval. V principu hlavní výhoda VPN je to, že je schopný vám udělat šifrovanou komunikaci a chránit vaše soukromí. To je to, co mě se na tom líbí úplně nejvíc. A to, co třeba právě z hlediska krypta vnímám jako jednu z klíčových vlastností. Ono, krypto není anonymní, nebo nemusí být, může být. Ale vlastně čím víc kryptem pracuji, tím víc uvědomuji, jak soukromí je něco, o co přicházíme a jak je vlastně dobrý ho chránit. NordVPN vám tady to umožní, to znamená, váš poskytovatel, ať už internetu nebo mobilního připojení, neví, kde surfujete. NordVPN je mimo evropskou a americkou jurisdikci, to znamená, můžou si dovolit zhazovat logy toho, co vy děláte, protože oni samozřejmě jako jdete přes jejich servery, takže oni vědí, co děláte. Já to používám, když cestuju, když se potřebuji vrátit a třeba používat lokální služby, tak VPN vám samozřejmě umožňuje se tvářit, že jste v jiné zemi a používat webové služby, které v té dané zemi jsou dostupné, ať už to je HBO, Netflix, e-vysílání a tak dále. Ale pro mě hlavní ta rovina to soukromí, to, že nemusím každému říkat, co dělám. A to nedělám nic ilegálního, jenom prostě mi to přijde vlastně jako v pořádku, že by to tak mělo být. Ten NordVPN a tady podle mě však najdete, jaký aktuální deal mají. Mají jednu super funkci, která se jmenuje Killer Switch, to znamená, jakmile přestane fungovat ta VPNka, tak se vám vypne internet. A já třeba dneska mám jedno zařízení, kde mám NordVPN plus čený 24/7, to znamená, když to zařízení vezmu do ruky, tak tam ten killer switch mám aktivovaný, a to znamená, jakmile se to zařízení připojí na internet, aktivuje se NordVPN, ta VPNka tam běží. Kdyby došlo k selhání té VPNky, tak se vypne kompletně internet. To znamená, to zařízení vlastně není nechráněný celou dobu, kdy ho používám. Díky NordVPN. Na závěr zkusím jenom shrnout svůj aktuální přístup ke kryptoměnám a k investicím. Jo, a teď se bavíme o těch jako ultrarizikových, což jsou primárně kryptoměny. Je to ultrarizikový, měli byste tam dávat peníze, o který můžete na nějakou dobu přijít. Já se domnívám, že dlouhodobě Bitcoin bude dávat smysl, i když bude víc a víc regulován, ale myslím si, že dlouhodobě bude mít nějakou hodnotu a myslím si, že nebude inflační. Myslím si, že ta hodnota možná ne tak hodně jako rostla doteď, ale že prostě jako poroste. Takže je to taková ta sázka proti dolaru, koruně a prostě klasickým fiat měnám. To si myslím. Můžu se mýlit, ale to si myslím. Proto mi dává smysl dlouhodobě ho držet. Když se dějou věci jako je teďka, to znamená ten propad o nějakých 50%, 40, 60%, tak vlastně přikupuju. Už teďka nedělám to DCA, já jsem ho dělal hodně na začátku kolem roku 2019, teď už to mám opravdu spíš jako hodl. Mám tam určitý milníky, při kterých část chci toho Bitcoinu odprodat. To znamená tak, abych a odprodával jsem, ale mám je nastavený. To znamená, mám dopředu řečeno, jestli to je při 50 000 dolarech, 60 000 dolarech a kolik. Jo, a je dobrý si takové milníky udělat a držet si jich. Jako nenechat se v tu chvíli jako podtrhnout emocema. Když Bitcoin padá, tak a ETH, tak já vlastně neprodávám. Jsou lidi, kteří dělají to, že prodaj, počkáš, to spadne víc a pak dokupujou, ale pro mě u Bitcoinu je tady to vlastně strategie strašně náročná na ten day trading, protože to musíte sledovat a já to vlastně nechci sledovat. Já to vnímám tak, že ten cyklus u Bitcoinu má 4 roky, dojde tam vždycky k tomu půlení, že jo? To znamená, jako je tam větší scarcity po té měně nebo po tom coinu a přijde mi, když se podívám na ten 4-5letý graf, takže prostě bude jako vyhrávat, pokud projdu těma fázema. A vlastně vždycky, když vidím takovou tu mánii, kdy mi kamarádi píšou, je hele, Bitcoin ti padá, teď si je prodělal, tak mi to vlastně přijde jako, teď už jako i když Bitcoin spadne o 50%, tak neprodělávám. Ale vlastně mi to přijde jako úplně jako z toho vyrostete, že by vás teď nějak jako emočně deptalo. Ono je vlastně dobrý si jednou tím pádem projít a prodělat, protože vás to zocelí. Já si myslím, že bez toho by to asi úplně nešlo. Ale vlastně jako projít tím pádem, kdy přijdete o peníze a pak začnete konečně se chovat racionálně a ne emočně, je z hlediska investování, zvlášť takového rizikového investování, vlastně fajn. Přijde mi dobrý investovat do Bitcoinu a do Ethereum, protože mají už nějaký dlouhodobější fundament a něčím už prošli. Mám investováno něco do úplně šílených altcoinů, ale to fakt bude jako gamble. Nikdy bych to neudělal jako primární strategii, je to prostě jenom, hele, tady ty vlastně nesmysly, ale jako je Dogecoin, Floki a podobný. Jsou to vlastně nesmysly, nemají žádný fundament, to je fakt jako loterie, protože Musk něco tweetne a ta věc jako pohne. Ale je to fakt jako spíš sranda, je to podobně jako když si
opravdu budete sázet tu sportku, nebral bych to jako primární strategii a rychlý peníze, protože tam jako většina lidí zahučí. To, co mě přijde nejzajímavější, jsou NFTčka, já jsem o tom několikrát mluvil, řada lidí to vnímá jako scam, nebezpečnou věc, já to jako plně respektuju, ale mně přijde, že se tady jako tvoří úplně něco nového, a když se podíváte na situaci, kdy si Justin Bieber koupí opici za 500 Ether a jaký kulturní přesah to má, tak to člověk musí přestat vnímat jako totální nesmysl a je možná lepší spíš to věc jako pochopit a začít přemýšlet, jestli jsem schopen v tom mít nějakou jako expozici a něco na tom dlouhou době vidět nebo udělat tam nějaký zářez. Takže vlastně jsem úplně v pohodě s tím, že spousta lidí to vnímá extrémně negativně. Přes za 10 let se ohlídneme a řekneme si, jestli tak bylo nebo ne. Ale ony všechny nové technologie jsou na začátku vnímané jako blbost a nesmysl. A přijde mi dobrý, i přesto, že to může totálně schořet, tak v tom investovat peníze, o který eventuálně můžu přijít. Ne peníze, které nutně potřebuji na život, to nikdy nedělejte, protože akorát dopadnete hůř a hůř. A nic z toho, co jsem tady říkal, nevnímejte jako rychlej výdělek, kdy během půl roku prostě strašně zbohatnete. Jestli se vám to podaří, super, ale byla to náhoda, nebyla to vaše chytrost. Tam je lepší použít spíš nějakou chytrost a přemýšlet dlouhodobě, vždycky dlouhodobě v rámci několika let. Zda to dávalo smysl, dejte mi zpětnou vazbu, jak nad tím přemýšlíte vy. A jestli s nějakým jako bodama souhlasíte, nesouhlasíte, nebo jestli byste k ním něco přidali, takže bychom pod tím vědě v rámci diskuze mohli mít třeba jako 10 jako bodů, který byste doporučili lidem, který chtějí investovat do takový rizikový spekulativní věci, jako je Bitcoin, Ethereum nebo kryptoměny. Znovu opakuju, tady to není investiční poradenství, vždycky si udějte vlastní výzkum. Nikdy nedělejte něco, co vám radí influenci na YouTube, včetně mě. Vždycky to udějte, protože vy sami tomu věříte. Díky moc a mějte se fajn. Ahoj.